Vítám vás na druhém dílu podcastu Na palubě s Olgou Richterovou a tentokrát s Jiřím Hlavenkou. Dobrý den všem, ahoj. Náš dnešní host je investor, podnikatel a teď i veřejně činná osoba. A já trošku uvedu, co bude tématem. Tématem tentokrát jsme zvolili podnikavost, protože jsou turbulentní, těžké časy, mnoho lidí se musí přizpůsobit a mě zajímá, jak v těch velkých změnách a v tom chaosu, co koronavirová krize přinesla, může pomoci tahle vlastnost, podnikavost. A myslím, že právě Jiří k tomu má co říct. Já ho ještě krátce uvedu, abychom měli tu představu. Totiž jde o to, jestli je podnikavost něco čistě ekonomického, anebo jestli ji můžeme vztáhnout obecně k tomu životu, k nějaké třeba odvaze, jít nevyšlapanou cestou. A ta cesta Jiřího vedla přes nějaké podnikatelské čuchy, to, že stojí za prvním internetovým obchodem v České republice, to byl tehdy Vltava.cz, a taky za vydavatelstvím, které se zaměřovalo na publikace o IT, Computer Press, takže to byly nevyšlapané cesty, nová témata. Ale potom se soustředil i na nějakou podporu nových nápadů, vlastně už jako investor, a má teď podíl v velice světově významné společnosti Kiwi.com. Takže to je česká společnost, která má celosvětový úspěch. A já bych se chtěla s Jiřím potom v průběhu rozhovoru dostat i k tomu, nejenom jak to, že měl ten čuch jí podpořit, ale i proč se potom rozhodl 2016 vstoupit vlastně do politiky, stal se krajským zastupitelem a nyní už je i náš člen a náš krajský radní. Je to tak? Všecko, jestli je přesně, tak pojďme na první otázku, Jiří. Měl jsi nějaký vzor, něco, někoho, kdo tě směřoval v dětství, dospívání k takovýmto nevyšlapaným cestám? Já si myslím, že ne. Já teda na vzory až tak upřímně moc nejsem, ale myslím si, že si beru inspiraci v podstatě ze všeho, co je okolo, co se jaksi mihne kolem nosu. A určitě, když člověk kráčí tou cestou toho, řekněme, i podnikání nebo vůbec života, tak jako je dobrý si vždycky brát jako od každého něco, ale zase ne všechno. A taky třeba říkat, jasně, tady je to velmi inspirativní, ale tady jako v tomhle bych postupoval jinak. No, v tomhle je to špatný. Tam musí být v podstatě smíšen ten inspirativní přístup s kritickým přístupem. Chápu. A zajímá mě, jestli prostě si třeba vybavíš něco, co tě už v dětství, mládí, dospívání nějak jako odlišilo. Já jsem hodně dělal v mládí vlastně, jestli se to tak dá vůbec říct, tak vědu. Já jsem vlastně měl hrozně blízko k biologii a tím, že jsem vyrůstal v Podpálavu, což je teda jako naprosto nádherný kraj, který je inspirativní sám o sobě, tak mě to vlastně fantasticky jako neskutečným způsobem zajímalo. Já jsem vlastně dokonce si myslel, že tohle je moje předurčená dráha, což je docela zajímavý. A tam mě samozřejmě inspirovali lidi kolem toho, první jakoby organizace ochrany přírody, organizace okolo chráněné krajinné oblasti, vyhlašování, práce vlastně s přírodou za tehdejších podmínek, která dosti jako hrozný, že prostě proti sobě máte ten mocný stát, mysliveckou lobby a všechno, takže to byly občas takový marný boje. A já jsem to tehdy viděl skoro jako svou životní náplň a tam třeba můžu říct, že měl určitě jako spoustu inspirativních vzorů. To teďka ještě mluvíš o období před rokem 1989. Daleko. To bylo vlastně ještě na základní škole na gymnáziu. Takže to jsem byl vlastně jako v jakých velmi, letech? No tak řekněme od 7. třídy základní školy, to teď nevím, jaký je přesně věk, až do konce gymplu, takže možná 12 až 17, 12 až 18 někde v tom věku, pak jsem šel už jako dobrá na vysokou. A to mě opravdu pohlcovalo. Jaké roky? 70 zhruba 7 až, snad se teďka neminu, ale jo, 77 až nějak 83, jo. To znamená taková ten přelom těch jako 70. 80. let, no. Už to už nebylo tak strašlivý, ale samozřejmě Mikulov jakoby vysídlený město vlastně sudecký, který byl obsazený vlastně takovou tou, jako bylo takový to jako ten rudý okres, jo. Tak tam to bylo teda dost, v tomhle smyslu dost hrozný, i z toho důvodu, že vlastně oba moji rodiče byli vlastně postiženi, jo, byli vlastně jako po, jak si byli trošku protirežimní a odnesli si to, tak jsem to teda můžu říct, že to jsem třeba jako nesel docela těžce, no, v té době. Jak se to projevovalo? Jak říkáš, že jsi musel i v té snaze o ochranu přírody vlastně bojovat s tím tuhým mocenským systémem? Tak hlavně už tehdy byla vidět ta bezmoc. Jo? Že vlastně
ten režim může všechno, na co si ukáže, že tam vlastně nejsou žádná pravidla a že jenom jako co se zachce jako nějakému mocnému funkcionáři. A že vlastně taková ta, řekněme, ta ochrana přírody byla hodně jakoby zárodek občanské společnosti, jo? Taky jako z těch prvních vlastně se rodili takový ty hnutí Brontosaurus a později de facto i zárodky třeba řady politických stran dnešních. Tak to bylo jako, to byl takový underground, jo? My jsme prostě se jako o něco snažili, když jsme se vynastažili příliš, tak jsme jako by dostali po papuli, tak jsme zase zalezli a vylezli jsme zase někde jinde. A byl to teda takový větkonk, jo? Že prostě nad vama je ten, ten v podstatě mocný nepřítel, jednoznačně jsme vnímali stát jako nepřítel, jo? Což jako je jako zajímavý, ale tak tehdy to tak bylo. A ta bezmoc byla samozřejmě jakoby obrovská, ta zvůle byla vidět, jo. To je to, že vlastně tam opravdu jako si jako nějaký tajemník něco zmyslel, ale jako nejel vlak a vůbec si říkat nějaká justice nehrozí, jo. Já jsem myslela, že tenhle rozhovor bude o něčem úplně jiném, ale říkám si, tohle jsou formativní klíčové zkušenosti životní. Jasně. A zažil jsi tam teda tehdy něco, že se dá vymyslet cestička, něco se vám třeba podařilo, i když to vypadalo marně? Jo, přesně tak. Já si myslím, že já jsem vlastně, jestli mě asi něco charakterizuje, když to by měl říct někdo jiný a ne já sám o sobě, tak je vlastně určitá vynalézavost a pořád jakoby touha dělat nové věci. Jo, a to si myslím, že bylo už tam, protože mě do toho nikdo nenutil. Že? Já jsem se toho chytl samostatně, plus ještě řady jakoby dalších aktivit. A to mě asi zůstalo a rozhodně jako ty mimo školní, vlastně nebo mimo formální aktivity, jako je třeba škola, vysoká škola, tak si myslím, že všechny ty vedlejší aktivity vlastně v tomto smyslu sociálních dovedností nebo dovedností obecně dali nesrovnatelně víc než ty formativní jaksi instituce, jako typicky školství teda v té době. Jo. Nebo i rodina. Takže ty jsi si v tomhle prošel takovým neformálním vzděláváním skrze volnočasové činnosti? 100% bych nebyl tam, kdybych si toto neprožil v tom mládí, jo, jednoznačně. A říkal jsi, že tohle bylo tak zhruba do toho roku 83. Plus minus. A co jsi teda dělal potom? Potom vysokou v Brně. A to bylo? No, já jsem to měl ještě takový peripetie, protože já jsem chtěl jet na lékařství, ale spíš jako z důvodu vědy. Jo. Já jsem jako pořád směřoval k té vědě, ale bylo známo, že vlastně lékařská fakulta je dobrý jako předpoklad pro vědu. Jo. Je kvalitní vlastně výuka v těch základních věcech a pak se dá prostě převekslovat do vědy. Já jsem sice nemám problém jako, já nevím, odebrat krev nebo něco takového, jako mě se špatně nedělá a jako vůbec se tomu nebráním, ale mířil jsem k té vědě, ale nedostal jsem se kvůli kádrovému posudku. Takže musel jsem vlastně na poslední chvíli, abych nešel na vojnu, tak vzít, co jako bylo ještě k mání, což byla technika. Já teda jsem totálně antitechnik, jo, ale jako vystudoval jsem teda techniku, navíc ještě strašně těžký obor vlastně jaderné energetiky. Takže protože tam nikdo nechtěl jít, jo, to byl jako jediný obor, který byl volný, kde všichni ostatní byli obsazeny a tam jsem teda mohl jako nastoupit bez přijímaček, protože tam brali jakohokoliv z ulice. No ale nějak jsem to proklepal teda, jo, takže to pro mě bylo druhý formativní, protože ta škola byla pro mě strašně těžká teda, jo, já opravdu jako jsem netechnik. A, no ale nějak jsem inženýr teda, jo, jako teda můžu říct, nakonec jsem to nějak jako přežil. Úspěšně. Jenom tady tě doplním, že máme z rodiny, z blízké rodiny, mám stejnou zkušenost, že vlastně můj táta by nemohl jinak studovat, kdyby nedělal jaderné inženýrství. Takže potvrzuju úplně stejnou rodinnou anamnézu, kde ten prastrýc generál Mikuláš Ferjenčík znamenal prostě stopku na studie. Ale tadyhle ta schopnost vystudovat něco, na co se člověk vlastně původně vůbec necítil, co ti to dalo? Dalo mě to zase, jako ono se říká, co tě nezabije, to tě posílí, to je takový teda jako bonmot, ale podle mě to vybavilo zase dovednostma, které kdybych třeba dělal tu lékařství nebo přírodovědeckou fakultu, kde bych pravděpodobně prošel jaksi bez nějakého větší námahy, tak mě třeba jako hrozně naučila se učit a jakoby ponořit se do věcí, na které jsem třeba neměl talent, ale musel jsem to nějak dát. Jo. Jako opravdu ta škola byla teda dřina. Jo. A není špatný se naučit dřít, jo. Protože pak to podnikání bylo taky strašná dřina. My jsme nevěděli dne ani hodiny. Jo. Prostě pro nás neexistovaly víkendy, prostě to bylo od rána do večera, jak už prostě člověk jako klapil únavu, tak šel spát a druhý den znovu. No ale byl na to určitým způsobem jako trénink. Jo. Takže já si myslím, že hlavně takový ten trénink jako i určitý jako vytrvalosti, jako překonat i věci, které teda fakt nejdou, jo, na které člověk ani nechce dělat. Jo. Třeba taky v tom podnikání spousta věcí, co jako nechceš, ale musíš. Jo. Tak to si myslím, že mě dala tady ta technika. Takže říkáš vysoká škola jako zkouška vůle? Jak se to říká, vysoká škola života tenkrát. Jo, jako, protože z toho školství tam... Ne, pardon. Jasně, ano, vůle, vytrvalosti, pracovitosti možná, i když já jsem asi nebýval nikdy línej, ale takového fakt jako někdy až dříčství, který bylo teda až jako na hranu. Jo, to.
No a potom? Potom teda přišel převrat? Potom přišel převrat. To bylo vlastně výborný, protože já jsem byl vlastně na té povinné roční vojně těsně před převratem, takže tam prostě jsem přijel z vojny a za měsíc to padlo. Měl jsem podnikové stipendium, protože jsme samozřejmě taky potřebovali nějaké peníze na tu hospodu a rodiče neměli teda až tak úplně, takže jsme si museli vydělávat různě na brigády a tím stipendiem a musel jsem nastoupit do podniku jakéhosi socialistického, kde vlastně mě přišlo jako výborný, že jsem se hrozně rychle dostal k počítačům, protože já už na té škole jsem vlastně dělal s osmibitákama, vedl jsem tam nějaký ten Atari klub a tak, takže vždycky, když mám něco zajímavého, tak jsem k tomu hned jako vlítl. A tam bylo dobrý, že jak přišla, a vlastně měsíc poté přišel listopad, tak jsme trošku jako taky v tom jako působili, ale přiznám si, že jsem jako nebyl v té době nějaký studentský vůdce, nebo já nevím, fabrický vůdce. A spíš jsem se opravdu soustředil na to vlastně jako takový ty zajímavé nové věci a oni náhle nám přestali házet klacky pod nohy, což je dobrý. Jo? Že tak jak vlastně v té fabrice pádem toho listopadu bylo hrozný bezvládí a každý, co chce dělat, tak si tak mohl dělat. Jo? A náhle oni jako se báli uplatňovat nějakou autoritu a většina lidí, ale samozřejmě, protože to tak jako bylo, byli ukáznění. Jo? To tak je, že prostě tam, když seš jako delší době v tom socialistickém podniku, tak lidi byli prostě jako ovečky a těch iniciativních bylo jako hrozně málo. Jo? Takže nás tam bylo pár, dokonce mě chtěli, pak to koupil takový švédský gigant a chtěli mě i s kolegou, který se pak stal jedním ministrem, což je zajímavý, ve své době nedávné, do nějakého jako nejvyššího vedení, protože viděli, že ti lidé jsou trošku ovcovatělí, jo, až příliš prostě jako ubití a je tam pár jako mladých, kterých oni cítili, že mají ještě nezavřený ty mozky. Jo. Ale já už jsem tenkrát teda mířil do soukromého podnikání, takže já jsem celkem brzo z té fabriky zmizel a už jsem se vrhl do toho víru. No ale to je přece zajímavý, ty jsi měl nějakou nabídku jistoty v podstatě. A řekl jsi, že jdeš na vlastní nohy. Jo. Proč? Nevím. Asi takovej jsem, já jsem vlastně jsem v životě neměl nadřízenýho. Teďka jsem říkal našemu hejtmanovi, říkám, no, já mám poprvé v životě mám nadřízenýho, jo? To je tebe jako hejtmana, tak si toho váš. A vždycky jsem byl jako já ten, který velí. A byl jsem na to prostě zvyklý, jo? Na takovou tu, jako že vlastně jsem si moc nenechal ty autority nad sebou a tak možná to byl ten faktor, pak samozřejmě ta seberealizace. Bavilo mě to daleko víc než ty stroje, jo. To tam určitě je. Prostě tam jsem viděl budoucnost, inspiraci bylo opravdu jako extrémně zajímavý. Počítače v těch na začátku 90. let, což ještě bylo vlastně jako takzvané velký grafický stanice, byly, to bylo jak z kosmu. To prostě nemohlo nelákat. Jo. Vlastně to ani nebyla technika, ale bylo to velmi kreativní. To pro mě znamenalo období, že jo, první třídy, druhý třídy, takže k tomu já nic nemám. Jenom bych se chtěla zeptat, jak jsi tehdy financoval ten začátek podnikání? Jo, taky jsem měl štěstí. Bez štěstí to nejde. Tím, jak jsem vlastně rychle čuchl vlastně k softwaru, tak jako v té době možná málo kdo, i díky ty fabrice a díky tomu Atari klubu, tak jsem měl dobrou angličtinu a vlastně jsem jako byl, nebylo mnoho lidí, kteří jako by vlastně byli schopni docela do hloubky jako v té době vidět do software a už jsem taky hodně publikoval mimochodem, jo, což je takový zajímavý. A co a kde jsi publikoval? To byly takový první výhonky dokonce ještě za bolševika v pozdního, když se jako na disketách psali manuály k programu, protože ty programy byly většinou kradený anglicky a nebyl k tomu žádný manuál. A byla takový, oni jako se zřídilo takzvané družstvo, tak jako v tom úplně konci už se jako trošku šlo podnikat, ale bylo to takový, jako vždycky se musí odvádět strašný z toho poplatky nějakým svazákům nebo něco, jako hru za hruzovci, ale přece nám nechali možnosti tak jako by trochu vydělat. A na disketách se tenkrát šířily vlastně manuály, které já jsem vlastně tvořil a to bylo takový roztomil, že se pamatuju, že ta jedna disketa stala 5000 korun, jo, s tím manuálem, jo, to bylo takový jako, to byly takový doby prostě. Tehdy. To stalo tolik, jako ojetý auto, jo. Tehdy. Ano. To je jako neuvěřitelný. A takže jsem vlastně hodně tvořil a tak se to vlastně jako všechno stylo prostě v tom podnikání, kde vlastně byl ta počítačová technika nebo spíš software, jako hardware není až tak zajímavý, ale spíš prostě programy. To moje vlastně ta autorská tvorba, to psaní, i lektorská činnost, já jsem hodně školil v té době a já jsem se dostal do Velké Británie, kde jsem vlastně lokalizoval jeden z těch produktů do češtiny, což v té době bylo vlastně placený de facto jako zahraničníma penězma. Takže tam jsem si vydělal vlastně první jako částku, která posloužila do vstupu do podnikání ještě s třemi dalšími kolegy. A ty furt mluvíš o štěstí, ale já zatímhle jsem slyšela jenom práci. No jo, ale
jako jak tomu došlo, že jo? To je ten, to se říká to connecting the dots, jo? Tam prostě někde jsou ty tečky a ten vývoj se mohl ubírat úplně jiným směrem. Já jsem mohl, když jsem bral podnikový stipendium, tak jsem si mohl hodit korunu a být úplně v jiném podniku. A tam by třeba vůbec nebyly ty počítače. A vůbec, nebo bych se nějakým řízením osudu nestřetl prostě s zastoupením té zahraniční firmy. To klidně jsme se mohli minout voden, jo? Jako o jedny dveře prostě. Takže jako to štěstí je tam důležitý. To je častý dotaz a já to vždycky ilustruju na šachách, jo? A já jsem teda mimochodem jako bývalý ještě prvoligový šachista. A tak říkám, že v šachách je hrozně důležité štěstí. A nikdo mě to nevěří, jo? Protože si všichni představí, že šachy jsou jako algoritmická hra, kde mají všichni naprosto stejné podmínky. Všichni prostě vidí všechno, není tam žádný tajemství. Tak jaký pak štěstí? To je přesně jenom o nevhodnosti. Přitom šachy jsou z velké části o štěstí. A to je možná na dlouhý vykládání, ale jako třeba na to někdo z posluchačů přijde, proč tam to štěstí je. A v podnikání taky, tam je to samozřejmě daleko víc, jo? Protože tam opravdu těch jako naprosto nepředvídatelných faktorů je jako kvantum. Jo? To není jako předvídatelný. To, co říkáš, je možná něco, kde si dovolím osobní odbočku, protože tyhle náhodné setkání a nasměrování životní cesty, které se pak ukážou jako naprosto klíčový, vedou třeba mě jako k velký pokoře. Já jsem měla velký štěstí, když mě bylo 9, tak prostě rodina usoudila, že by mě možná mohl zajímat pobyt ve Spojených státech u tety. Krásný, no. A byla jsem prostě půl roku v Los Angeles na základce. A to je ono. No. Potom jsem šla vlastně hnedka v 11 na Inter, to už jako velmi z vlastní vůle, prostě na gymnázium do města, protože jsme bydleli na vesnici. A tyhle věci prostě směřujou, to jsou zkušenosti velký. Ale potom, co chci říct, jsem měla štěstí na tom Gimplu, že byla najednou možnost stipendia v Německu. A už to jelo. Tak už to jelo prostě studium zahraničí. A jsi vlastně vybavená, jako dostala z náskok ty výbavy třeba, že jo, kterou ostatní jako fakt jako třeba neměli. Jo. A to je to štěstí. No. Já navíc vlastně v tom štěstí, jako myslím, že u mě se to promítá jako to sociálno, jo, že tady pořád se bere nějaký jako meritokratický přístup, že prostě seš dobrej a nejseš dobrej a říkám, ale ono to tak není. To je prostě o nepatrném kousku štěstí, který někdo má, nemá. A jestli skončí mezi jako hodně nahoře nebo hodně dole. A i třeba, a nejenom v životě, ale i v tom podnikání znám spoustu lidí, o kterých si myslím, že jsou naprosto fantastičtí podnikatelé. Ale neměli to štěstí a trápí se celý život. To znamená, mají nějakou firmu, nějakým to jde, ale je to takový, jako nula z nuly pojde, jo, a dřou. A přitom vím, že jsou naprosto brilantní, ale hold prostě sadili trošku na mrtvýho koně. Ale to nemohl v té době někdo vědět, jestli ten kůň je mrtvý nebo se zvedne a poběží. Jo. A pak už se třeba nezvedli, nebo pak už jako jsou unavení nebo cokoliv dalšího. Takže to štěstí opravdu hraje hroznou roli. Na začátku člověk vůbec neví, kam ty cesty ho dovedou. A proto si jako jsem takový trošku jako odmítač takového toho úplně jako tvrdě zásluhového systému, protože si myslím, že vlastně bychom měli jako mít soucit s těmi, kteří ten štěstí fakt jako neměli úplně takový. A to vlastně není jako, že nezasloužíte si. Jo? Kdo si zaslouží? Co to je zasloužit si? Jo, jo, my jsme si tyhle šance nemuseli nějak zasloužit. Jo, přesně. Jsou to velký životní šance. Ano, no. Ano. A teďka je ta otázka. Ty jsi teda dostal tuhle možnost propojit si ty různé zásadní zkušenosti a taky jsi byl mladý v ten kvasící čas. Ano, mladý, svobodný. Stihl jsem se neoženit, jo, v té době, což je výborný, protože, ale to je taky faktor, jo. Rodina už znamená, že prostě velký kus času věnuješ rodině, tak já jsem to nějak jako minul, úplně mládí, já jsem se ženil hodně pozdě. A taky jsem tam mohl být úplně všechen čas, který jsem měl. A to je taky důležité, protože vlastně je to jako trénink vrcholového sportovce vlastně. Jo? Kdo trénuje, a kdo netrénuje. Já rozumím a myslím, a i na vznik, já myslím i na vznik Pirátů tohodle všeho, jo. Protože jo. Tam byl taky faktor, že se sešly unikátní kombinace lidí s unikátníma vlastnostma, kteří byli svobodní, měli čas, měli nějaký talenty, i všichni ty zahraniční zkušenosti. Já jsem to tehdy jenom jako pozorovala zpovzdálí, ale ano. A pak přišel ten správný čas, ta velká nespokojenost se vývojem společnosti. Ale Jiří, pojďme zpátky k tobě, protože ty si potom musel přece jenom nějak jako riskovat. Ty si tedy založil ten první internetový obchod, když nebylo jasný, že internet bude ta největší věc ve vývoji společnosti, co se týče technologického rozvoje. Největší risky jsou v začátcích podnikání. Jo, to znamená v začátcích toho vydavatelství, kdy člověk má minimum zkušeností, má vlastně jenom ty peníze, které do toho vznáší, ještě nemá žádné zákazníky, tržby, prostě jako neběží mu ten biznis.
A tam je ten risk opravdu největší, protože riskuješ vlastně všechno. Tak kdyby to nevyšlo, tak by to znamenalo, že vlastně všechny peníze, které jsem předtím viděl, jsem vlastně o ně jakoby přišel, jsem na nule, musím nějak začít se jakoby protloukat, pravděpodobně se nechat někde zaměstnat a vydělávat, zkoušet to znovu. A už to už je jako hodně těžký. Jo. Takže tam jsem i já vnímal, že ten risk byl jako jakoby velký. A potom samozřejmě čím jdeš dál v tom podnikání, tak tím ty risky jsou méně bolestné. Zaprvé je člověk zkušenější, to znamená, už ví, že ten risk není tak brutální risk. Jo. Za druhé, což je ale jako důležitější, už to není existenční risk. Jo. Prostě ty riskuješ, my jsme vždycky jako stavili ty nové firmy s peněz vydělanými těma starýma. Jo. To znamená, jsme řekli, dobře, tady máme peníze, my jsme letos vydělali a my zkusíme něco nového. Když to nevyjde, no, tak máme rok, tak hold jsme prostě přišli o roční výdělek. Nic se nestane, další rok je před námi. Jo. Takže my jsme vlastně nikdy už jako existenčně neriskovali. Žádné z těch firem. Risky je to samozřejmě vždycky, riskuješ peníze, které třeba nejsou úplně jako malé, takže to jako bolí, řekl jsi, mohl zase asi koupit něco, ne, toto, jo. My jsme opravdu i se společníky jeli v podstatě 10 let, řekněme, z hlediska hmotného zabezpečení jako prostí zaměstnanci, jo, přestože to byla firma, která měla už 200 zaměstnanců a já nevím, 500 milionů tržeb v té době bylo hodně, jo, tak my jsme pořád jako to hrozně drželi jako osobně skromně. Takže jakoby nebylo špatný si třeba koupit dům nebo já nevím, jak se jako zabezpečit, ale vždycky měli jsme společně takový blázni, že vždycky jsme dali přednost té vzrušující ideje toho nového nápadu. Kolegové mě to schválili a šli jsme prostě do toho. Jo. Takže nás jako bavilo, říkali, hlady neumíráme, prostě žijem, firma nám funguje, pojďme zkusit tady jako internetový obchod třeba. Jo. To je velká součást podnikavosti. Jo. A tady ta schopnost odložit si nějaká osobní potěšení. Asi jo. Plus ten tým? Plus tým, no jasně. Já jsem vlastně nikdy nebyl v žádné firmě sám. Jo, vždycky nás bylo víc společníků, byť jako na to můžou být jako různý názory a takový ten, jakože počet společníků má být lichý a dva jsou moc, jo, nebo tři jsou moc, pardon. Tak někdo klidně je takový, že prostě vlastně si to vezme celý na sebe, umí to, jo, umí to opravdu všechno dát, to jsou jako obvykle jako obrovské osobnosti, ale taky se někdy jako zlomí. A nebo řeknete, potřebujeme určitou jako míru dovedností, potřebujeme tam třeba mužský, ženský element, potřebujeme to prostě sestavit v širším týmu, tak se podělíme, jo. Já jako jsem příznivec té druhé cesty, ale jako úplně legitimní, máte spoustu firm, kde je ten jeden, jako opravdu jako ta klíčová osobnost, která už jenom k sobě prostě jako přizvává další, jo, ale on je jako jasný total lídr. Tak si to ty neměl. Já jsem asi byl ten, který je jako o kousek před ostatním, ale byli jsme teamwork. Jo. Bylo to jako, byl jsem ten, který vlastně z těch čtyřech nebo pěti byl ten, který jsme si říkali, hele, jako jeden musí být ředitel, jo, jako nemůžu, tak, budu to já, jo, tak, takhle nějak, jako to bylo. Mm-hmm. Ale říkal jsi o ten souhlas. Jasně, ano, tím, že jsem vlastně neměl většinu, tak jsem ho vlastně i musel mít, což je taky jako důležitý, jo, že vlastně jako je tam vždycky ta jako nutnost určitého jako vyjednávání, jo. Vysvětlování ostatním, ale současně té podnikavosti, že jdeme dál, to si pořád říkal, ta touha učit se nové věci, zkoušet nové věci, to je právě to, o čem jsem se chtěla bavit, protože mi to přijde. Že nakonec to bude jedna z klíčových dovedností pro tohle století, to celý život. Nevíme, co se stane se společností, s přírodou. Přesně. Je hrozně pěkný a dobrý, že používáš slovo podnikavost a ne podnikání, jo, protože podnikavost je ta vlastnost. A podnikavost neznamená podnikání, to nemusí znamenat, že si založíš firmu. Jo. Podnikavost je de facto taky iniciativnost, samostatnost, odvaha riskovat, schopnost se učit, schopnost se rozhodovat. A schopnost hledat ty nové cesty, patří tam kreativita, je to prostě jako jakýsi soubor vlastností. On je nezbytný, asi ale v souladu i jako dalšími vlastnostmi, kde třeba ta flexibilita a vůbec jako řekněme celá plejáda sociálních dovedností je extrémně důležitá pro příští roky. Z toho důvodu, že i když dáme úplně stranou covid, který teda je jako ta černá labuť, jo, ale i covid vlastně ukazuje, co se může stát, jo, ale i kdyby nebyl covid a byli bychom tady bez covidu, jenom s Babišem, což teda nám stačí pomalu, jo, to je ještě Babiš a covid, to už je dohromady, to je úplná katastrofa, ale i kdyby byli bez šťastný spokojený země jako Německo, tak ta budoucnost je zamlžená. Jo, tak, jak nikdy nebylo. Prostě nevíte, co bude za 5 let, nevíte, co bude za 10 let a říkat si, co bude za 20 let. Berte, že třeba v takových 50. 60. letech bylo dobře vidět na to, co bude za 20 let. Jo. Dneska, kdyby někdo řekl, co bude za 20 let s lidskou společností, tak absolutně, prostě na to ty spisovatel sci-fi netroufne. Prostě, jo. To je víc než sci-fi dneska, říkat, co bude za 20 let, 30 let. Jo. Naprosto souhlasím a proto považuji alespoň snahu o tušení scénářů budoucnosti za klíčovou a vlastně za tu součást
té zvídavosti, podnikavosti ve veřejné sféře, která by měla být zásadní podmínkou žádanou od lidí. My vlastně se snažíme předkládat nějaký plány na střednědobý a dlouhodobější horizonty. A já jsem dneska naposled měla call k demografickému vývoji, k tomu, že chceme-li obstát jako stárnoucí společnost, tak prostě musíme déle být zdraví. Jsou cesty, jak být déle zdraví a tím míň stát na zdravotním pojištění, víc si to užít ten život, ale vlastně i díl dobrovolně, s radostí částečně pracovat. A já mám jeden startup, který k tomu může zásadně přispět. Neříkej. Jo. K tomu se dostaneme později. Píšu si tady startup, zeptat se. Jestli tě můžu ještě doplnit, vlastně to, co o tom jsme, to my jsme se snažili sformovat takovou diskuzi nebo tezi s Ondřejem Šteflem ze SCIA a vlastně jsme dospěli k tomu, že vlastně vzdělávání, který je tím vzdělávání výchovatím předpokladem k tomu všemu, musí být totálně pestrý, protože my tak moc nevíme, co bude, že my musíme vlastně připravit lidi naprosto různorodé dovednosti a čekat, že se některý trefí. My prostě nevíme, jestli za těch 20 let nebude prostě klíčová nějaká dovednost, kterou dnes považujeme třeba za nedůležitou a třeba ji vůbec cíleně nevychováváme. Nebo i znalost. Jo? To může být znalost i dovednost nebo kombinace. Opravdu jako nevíme. Jo? Zaplaví nás umělá inteligence nebo ne? Jo, například, pokud jako zaplaví, tak vlastně jako říká, co teda, kde se ten člověk jako uplatní? Jo? Jako sbírem už jenom sociální kreativita nebo ještě něco třeba? Jo? Bude tam ještě něco? Takže my opravdu jako těžce nevíme. Máš naprosto pravdu, že musíme se snažit prognozovat přinejmenším tak, kde vidíme nějaký trendový křivky, což si zmínila dobře to stárnutí. Tam je trendová křivka v podstatě nemilosrdná, my jako neutečeme a tam jako musíme vlastně se dobře připravovat na tu budoucnost. Ale v řadě jakoby dalších věcí, zejména v technologickém vývoji, to je jako, tam je člověk každý den překvapován. Pojďme teďka střihnout ostrý krok k současnosti. Ty teda máš bohaté podnikatelské investorské zkušenosti. Popsal si nám ten svůj životní příběh, tu zkušenost, že velkou roli má i štěstí, i prostě být mladý ve správný čas, náhodou absolvovat tu správnou školu a podobně. A teď by mě zajímalo, jsou tam nějaké veliké státní systémové bariéry, co vidíš, stavějící hráze podnikavosti ostatních? Vidím. Opravdu ta první a s přehledem nejdůležitější vzdělávací systém. S tím to opravdu začíná a končí. Jo. To bych dal před všechno a nade všechno. Vzdělávání, v historii lidstva vzdělávání šlo před lidstvem. Jo. A teď jde za lidstvem. Jo. Teď to lidstvo je vlastně před vzdělávacím systémem, protože on je ze své povahy rigidní a konzervativní. Vlastně mu to ani nemůžeme úplně vyčítat, protože tak to je jakoby postavené na osvědčených receptech. Ale pokud se ta doba tak rychle mění, tak ty osvědčené recepty se dneska stanou vlastně zastaralými recepty. Dnes žáci a studenti se dozvídají, se řekněme, získávají více výbavy pro život, protože to je to podstatné. Opravdu, bavíme se o výbavě, o připravenosti na život, to je klíčový pojem. Více z mimoškolního prostoru než ze školy, což je absolutně špatně. Na to, jaký to perzum v té škole tráví. A mně se k tomu moc hrozně líbí. Jedno to jsem poslouchal, když jsem jel autem v době covidu, kdy Gimpl přecházel na online výuku. A tak se ptali jako děti a říkali, jak to pro těch studentů, jaký to pro ně je, že je to pro ně těžké. On říká, no pro nás je to lehký, ale pro ty učitele je to těžký. A to je přesně ono, jo. Prostě to je vidět, a jako to, on to říkal, nechtěl jako někomu ublížit. Ale přesně to charakterizuje tu dobu, že prostě tady ten přechod na totálně jinou výuku je pro ty děcka úplně pohoda. A chudáci učitelé trpí, protože to mnohdy pro ně znamená jako totální změnu, na kterou oni 20 let prostě nějak učili a teď jako všechno jinak. Jo? Oni jsou ve stresu a nestíhají a neví, jak na to. Jo? A tohle charakterizuje tu dobu. Prostě dneska ty děti, studenti, jsou mnohem vlastně před svými učiteli. Získávají dovednosti porozumění světu z těch hraček, který mají v ruce a prostě ze sociálna a z toho všeho, ne z té školy. A teďka jsme trošičku u naší sociální bubliny. U bubliny rodin, které se dětem věnujou. Děti chodily na spoustu kroužků, mohly si vybrat koníčky podle svých talentů, neomezovaly je rodinné finance nebo třeba nezájem, lhostejnost rodičů. A takových dětí ale není úplná většina. Ano, nejčastěji chodí na gymnázia. Ano, je to vlastně nejčastější nerovnost šancí v naší zemi, že se člověk narodí do horší rodiny. Je to tak, no. A teďka si pojďme říct jenom jako úplně jednoduše k tomu našemu tématu, kdybys mohl být investorem
do toho vzdělávacího systému? Začal bys nějak? No, já tady to trošku obejdu. Mně se příliš... Myslím si, že vzdělávací systém je veřejný, systém dominantně. Soukromý nech tam je, jo, opravdu nech tam je, nať ho doplňuje, obohacuje, zpestřuje, ale nenahradí ho. Jo. To znamená, já už jsem měl nějaké jako nabídky a možná někdy toho využiju, takže mě jakoby nebráním se tomu soukromému, ale kdybych jako mohl investovat, tak bych investoval jako do toho státu, aby zlepšil ten státní, ten veřejný. Jo. Protože tam je to gro a tam jsou třeba přesně ty děti, o kterých jsi hovořil. Oni ty soukromé školy mít zájem nebudou. Jo. To znamená vlastně postarat se o ty žáky a studenti, kteří to mají vlastně těžší. Jo. Ať už prostě je to z periferii, ať už je to špatnou školou, ať už je to rodinným původem, ať už to, je to vším dohromady, těmi předpoklady jako různými a podmínkami. A tam by teda měla jako jít vlastně nejvíce těch jakoby investic, ale jak si na to soukromý investor nemá, to musí prostě udělat stát. Jo. Mm-hmm. A přesně, ale tím se dostáváme k tomu, že asi to je důvod, proč jsi se postupně zapojil i do té veřejné sféry. Že jsi z toho soukromého prostředí, soukromé podnikavosti, ano, se dostal do snahy inovovat prostor společný. Je to tak, já to vlastně beru tak, že nechci říct, že jsem v podnikání dosáhl všeho, jo? Ale dá se říct, že já jsem vlastně spokojený. Jo? Já už jako prostě to, co se mně podařilo, mám radost, nějakým způsobem mě to jako zabezpečilo, takže můžu být fungovat jako zcela svobodný člověk, který vlastně nemusí a dělá jenom to, co chce. A vlastně jsem si říkal, jestli je možné, abych jako po těch zkušenostech, kde měním individuální věc, oblast, byl schopen posunout celý segment, celý obor, to zná udělat takový systémovou transformaci. To zní tak jako teď jaksi divně, jo? Ale asi si rozumíme. To znamená, řekněme, na tom kraji pohnout oblasti krajského vzdělávání, pohnout oblasti krajských inovací, nebo toho zase skoro bych řekl, jako ne, a nechci ani to slovo inovace úplně jako nadužívat, jo? Ale obecně jde o jako změnový řízení. Jo? To znamená, spousta věcí v té státní správě je údržba krbu, aby hořel. Jo? Je to v pořádku, nic proti tomu a jako zaplať pánbu, ale současně musíme transformovat vlastně pořád. Jo? A já jako bych jako vlastně rád byl tím člověkem, který pomáhá transformovat a vyzkoušet si, jestli to, co jsem dělal vždycky v té soukromé firmě, jako jsem schopen aspoň trochu udělat v té veřejné sféře a vlastně pohnout jako celou tou velkou lodí. To, co říkáš, mě rezonuje ještě jedním slovem přizpůsobovat. Postupně se přizpůsobovat na to měnící se okolí, měnící se prostředí. A vím, že to je ale něco, kde vždycky část lidí se toho bojí. Je to vždycky ztráta jistoty a u toho státního aparátu, u úředního stavu je hodně lidí, kteří prostě chtějí především jistotu a především odolnost vůči změnám. Proto já i říkám, že mě nevadí to udržování toho krbu, jo? Že jako nechci být ten, který jako boří. Jo? Vlastně to si myslím, že není správně a naprosto třeba jakoby respektuju, já jsem dokonce jednou napsal článek, který teda vyvolal hodně jako polemik, kde jsem jako vlastně dal takový otazník, jestli bychom neměli zvolnit. Jo? Jestli prostě ta progresivní část společnosti neutíká, test, jako řekněme, opatrnické, nebo jak to nazvat, příliš, a jestli ta propast se příliš nerozšiřuje. To je spíš jako věc jako do polemiky, protože jako společnost by měla být soudržná. A to jako rozjíždění nůžek vlastně mezi tou jako aktivní, až jako agresivně aktivní často, velmi často jakoby mladou, často se neohlížející prostě na nic, jo? Až bych řekl něčem bezohlednou částí, která nesmírným tempem valí dopředu. A pak řekněme, jako můžeme říct seniorské, je to hodně, jako to koraluje s věkem, nevždy. Já jsem jako nejsem mladý, ale jsem pořád změnovej, že jo. Takže jako, ale myslím, že si můžeme dovolit určitou generalizaci v tomto, rozumíme si. Jestli to nevyvolává jako extrémní pnutí, které ve výsledku povede prostě k něčemu jako velmi negativnímu, což možná dneska vidíme v včerejší Amerika, že jo, nebo jo, nebo věci, které prostě jako hrozí až jako třeba rozvratem společnosti nebo rozbitím toho předíva. Já naprosto souhlasím s tím, že jako jedna z největších hodnot, myslím, lidstva obecně, nejenom naší společnosti v Česku, je právě ta schopnost se dohodnout mezi takhle rozdílnýma lidma. A to, že někdo spíš hlídá, aby ten oheň v krbu nevyhasl a někdo raději loví ty neexistující muflony, to mně přijde, že je právě to zázračný, že to dohromady může fungovat. Pak jsou tam ale ještě nějaké danosti, dané jako biologií, přírodou. A to je ještě otázka, kterou bych ráda k závěru položila. Myslíš, že si takovouhle podnikavost, takovýhle odkládání manželství a rodičovství můžou dovolit ženy?
Myslím, že můžou. Je k tomu určitě, mají to těžší. Jo? Já to jako jednoznačně vím, že to mají těžší. Musí si podle mě získat vlastně sebevědomí, které často nemají, zbytečně ho nemají, mohli by ho mít a měli by ho mít. Musí být společnost receptivnější, to znamená, to je z té druhé strany té společnosti. Co se týká praktické výbavy, mají podle mě úplně stejnou, mají odlišnou, ale stejně hodnotnou. Jo? To znamená, já se hodně často potkávám mám i dokonce founderky prostě někde ve firmách, trochu, já jsem vždycky říkám, děláte to hrozně dobře, ale já trpím, jo? Protože tam je trošku ten mužský i ženský element, mají to prostě, se to tak jako nějak míjí, ale vím, že to dají, jo? Jako vím, že prostě oni jsou to schopni dát úplně stejně jako ten chlap, jo? Ale trpíš, je to těžký. Trpíš a necháš to dělat. Trošku trpu. Ne, ale to je jenom takový, že víte co, ty opravdu jako jsou, možná jsou to jenom vzorce chování, jako nechci tady si hrát na jako odlišnosti, ale jsou to i naučený vzorce, nacvičený vzorce. Že vlastně ty chlapi, kteří teda vyšli z nějakých stejných vzorců, tak si vlastně jsou schopni jako rychle udělat takovou tu synchronizaci, šup šup jedem jako a rozumíme si a jedeme. A nějak jako to s tou ženou bývá často takový to jako míjení se, kde já bych to chtěl mít malinko strukturovanější, ona to má jako řekněme mlhovina malinko, ale jako vím, že, takže já mám pocit vlastně strach z dezorganizovanosti, ale vím, že ona to jako dá, jo. Takže to je možná jako jenom můj tak jako předsudek trochu, no. Ale to, co je důležité říct, že to jako těžší teda podle mě mají, ženy mají, no. To, a je to škoda teda, jo. To je jako určitě, ale takhle lepší se to zase. Znovu pojďme si říct, že dneska 20-30%, jako když to takhle dostávám, tak jsou prostě vlastně firmy založené ženama, což si myslím, že je jako vlastně dobrý, jo. To není špatný procento. Já se hodně pohybuju v takových skupinách mladých podnikavých žen, které často začnou nějaký malý podnikání na mateřský, protože když je člověk na mateřský a rodičovský, tak nemusí platit sociální a zdravotní pojištění a může zkusit něco rozjet. A zjistila jsem, že ta bariéra je, že nemáme systémovou státní podporu startupů, aby potom, v okamžiku, kdy ta rodičovská skončí, ta žena má něco rozjetýho, ale má ty malý děti, o který se stará, jsou furt nemocný, nejsou místa ve školkách, prostě ve věku 2,5 až 3 let to nejde sehnat a podobně. Aby v tu chvíli měla podporu začátku. A to nejde. Systémová podpora podnikavosti je mizerná ze státu, je nesystémová, je trošku jakoby ad hoc, stát vlastně neumí uchopit startup. Jo? On tak jako může dát, chceš si otevřít prodej, no tak já ti dám nějakou jako první bezúročnou půjčku nebo nějaký takový jako instrumenty tam jsou, ale spíše to přes komerční sektor. Ale to, čemu se říká startup, to je jakoby firma s ambicemi, řekněme, protože kavana není startup regulérně. Jo? To je jako dobře, to si vyzkoušíš jako vlastně živnost. Jo? Ale živnost je naprosto fajn a já to hrozně podporuju, protože to je třeba krok nadechnutí se k něčemu většímu. Vyzkoušíš si, jestli vůbec jako si schopnej dát. Jo? Ale ze startupy to stát neumí. No? To je jako, možná se musím pochlubit samozřejmě, že na Jižní Moravě jsme trošku dál. Teda, jo? Což je výsledek teda ale 25 let tvrdý práce, ale jinde to prostě moc není. No. Naprosto souhlasím, já mám blízkou zkušenost s tím, jak podporuje Německo startupy. Vlastně. To má celý systémový státní fond, vlastně. Kde vlastně úspěšný startupy, z nichž potom stát dostane velký peníze zpátky, vlastně. Financují ty další. Vlastně. A co je klíčový, dostávají ti podpoření mladí lidé, většinou jsou mladí, systematickou vzdělávací podporu, přesně mentory. Tak. Přesně tak. To je důležitější než peníze. Služby. Jo, to je důležitější než peníze, bohužel. To přijde vlastně politické reprezentaci jako utopený peníze, kde není vidět efekt. Jo? Oni rádi jako opravit Tarásek před obecním úřadem, protože pak je opravený Tarásek, ale oni neumí si vyhodnotit, že peníze investované do špičkových mentorů vlastně se vrátí někdy v budoucnu. Ono to není kvantifikovatelné, nikdo to nikdy nespočítá, ale vrátí se z toho násobně než teda ten Tarásek. Jo. Ale já tě, Jiří, musím opravit, už to není oni, už jsme to my. Už jsme to my, přesně. A v Praze se o to snažíme, vlastně tady se taky o inovace a vzdělávání snaží náš radní, prostě je to cesta, kde mnohé země jsou vepředu a my ty zajímavé projekty se teprve učíme podpořit, smířit se s tím, že něco nevíde, že něco schoří. A mě by teďka na závěr zajímal poslední projev tvé podnikavosti a sice ten startup, o kterém jsi se chtěl zmínit. Já teď nevím, kolik máme času, ale já to, když to zkusím zkrátit, je to vlastně předmět výzkumu, který jistí výzkumníci z Ostravska a Olomoucka 20 let někde sázejí do šuplíku. A nevěděli vlastně, co to znám, nikdy něco měřili a vážili.
a zjistili, že vlastně srdce je nejlepším indikátorem našeho zdravotního stavu, a to jako takový, že je totálně přesný. Ale jedná se o měření desítek charakteristik srdečního svalu, který se normálně neměří, který jsou prostě jako totálně jako z tisícinu vteřiny prostě různý. A působí to trochu jako magie, ale vlastně tady toto změření vám vlastně dovede naprosto přesně říct, jak na tom jste. Jakým způsobem stárnete nebo i mládnete, protože samozřejmě člověk se může vlastně jako zmlazovat, protože důležitý je takzvaný funkční věk, nikoli fyzicky, jo? Jak se říká, smrt neví, kdy jste se narodil, ale jako ví, jak na tom jste, že? Až na tom blbě, tak prostě přijde a šup. Že? Jo? A vlastně to podstatné je, že na rozdíl od různých, my víme, co znamená žít zdravě. Jako zdravěji, zdravě spát, nemít stresy, hodně běhat, ale to jsou vlastně nejistý jako věci. A každý člověk to má ale hrozně jiný. Jo. To je právě důležité. Každý někdo, někomu stačí půl hodina ostré chůze a někdo potřebuje třeba hodinu běhu, jo, aby se jako udržel, aby měl tu longevity. Že? To znamená longevity jakoby nejen dlouhověkost, ale dlouhověkost jako v dobrý kondici, prostě křepký, mentálně zdravý člověk. A my umíme být jako řádově přesnější a říci, hele, jako ty máš dělat to a to a za týden se změř a říká, ne, to zdá nepoctivě, přidej, zhoršilo se ti to, nebo fajn, jo. A to je jako v podstatě světově přelomavá věc. A vypadá to trošku jako ezomagie, jako různé jako ty časopisy, co jako říkají, co máte, nemáte. Ale je to dneska jako obří trend a třeba americký státní granty na to dneska dávají miliardy dolarů, protože prostě teď to objevil svět. Jo. Není to nějaký náš jako vynález, jako že my bychom si tady něco vymysleli, svět to přišlo o 10-15 let prostě po nás, máme v tom náskok. A doufám, že to teda nějak jako zúročíme v té firmě. Ale už to ten svět objevuje a zjišťuje, že prostě longevity je jako klíčová věc a zjišťuje, že prostě jsou jako de facto vědecké metody říct lidem, co to znamená a co mají docela přesně dělat, aby si udrželi vlastně ten jakoby ten takzvaný ten funkční věk, který ideálně jako stoupá pomaleji než ten kalendářní. Jo? To znamená vlastně, že člověk se furt jako samozřejmě nezabrání stárnutím, ono to jako jde, ale zpomalí to stárnutí vlastně. A to fakt to teďka zní jako fantasmagorie. Zpomalit stárnutí, že co to je zpomalit? To nejde, prostě nejde. Hele, Jiří, posluchači neuvěří, že nejsme domluvený, ale prostě dopoledne jsem měla právě účast na přednášce o tom, že jsme biologicky jako předurčení k tomu, že můžeme žít 100-120 let, přesně. Biologicky to jde, a přesně různý země zkoumají, jak můžou ovlivnit zdraví svého obyvatelstva pozitivně, pozitivníma motivacema. To obrovský trend, začíná to být obrovský trend. A přesně slovo longevity, dlouhověkost, podpora toho dožití ve zdraví, abychom si mohli celý život co nejvíce užít a být prospěšní, tak tohle je to téma. Kde se může teda teď projevit tvoje podnikavost, to jsem ráda. A vidíš, toho vidíš, proč mě baví podnikání, jo? Rozumíš, protože dělat se takové je prostě úplně nádherný. Jo, mě to baví prostě, jo? A to je jako taky vlastně možná ta jedna z těch jako faktorů, jo? Že... A to je to, co jsem se chtěla zeptat, jestli jde změřit. Kvalita života promítnutá do nějakých měřitelných faktorů vztahy, realizace v té práci, v naplňující smysluplný činnosti, tyhle dvě věci. To my neumíme. Možná se to naučíme, dneska je to o těch fyzických charakteristikách, opravdu to srdíčko přesně ví, co se děje v tom organismu, ale samozřejmě, že stres je taky faktor, který ti jako to zhoršuje. Jo. Ale úplně takový jako štěstí a tak to jako sekundárně, že jo, jako odvozeně od tady těch, jako řekněme, duševních, mentálních stavů, my upak umíme změřit ten fyzický. Já ti moc děkuju za tenhle rozhovor. Já děkuju, že... za pozvání a jsem rád, že jsem zase se zavítal do Pirátského, do Pěté hlavního a jsem tady moc rád. A posluchačům děkuju, že vydrželi s námi u rozhovoru nejenom o podnikavosti, ale taky o vzdělávání, o životní cestě Jiřího Hlavenky a příště se zase těšte, budou následovat další i kratší rozhovory na palubě s Olgou Richterovou.